Dobrý den, přátelé! Začíná druhá polovina týdne, je čtvrtek 20. dubna, a tím pádem do konce roku zbývá 255 dnů. Také to znamená, že dnes má svátek Marcela, a to je praktické jméno, které má v sobě nádech extravagance. Nese v sobě také bohatou historii a silný původ související s bojovností bojovnou povahou a bojovným duchem. Ženské křestní jméno Marcela bylo ve staročeštině archaicky užíváno také jako Marcelína a mužskou alternativou jména je Marcel. Podíváme-li se do většiny evropských jazyků, tak zjistíme, že jsou si foneticky velice blízké. Ženské křestní jméno Marcela pochází z latiny, stejně tak i jeho mužský protějšek Marcel. Údajně bylo odvozeno z římského jména Marcus, respektive jeho zdrobnělé podoby Marcellus. Jména se vyvinula od římského boha války nazývaný Mars. Přeneseně se tak vykládají jako bojovník, respektive bojovnice, případně malý bojovník či bojovnice. V doslovném překladu jméno Marcela znamená zasvěcená bohu války, nebo zasvěcená Martovi. U nás je celkem 53 654 lidí se jménem Marcela, a je tedy 650. nejčastějším jménem, což značí, že jej u nás nosí každý 191. obyvatel. Spolu s Marcelami dnes slaví své jmeniny již zmíněné Marcelíny a také Odety a Odetíny. Ještě dodám, že dnes je takový zajímavý den, nebo dnes je světový den marihuány. Ale aby v tom ta marihuana nebyla sama, takhle OSN je tu ještě den čínštiny. A navrh dodám, a to by měli slyšet zejména dnešní moci mocipáni, dnes je Mezinárodní den svobody tisku. A teď si otevřeme historické okénko. V roce 295 byl zaznamenán osmý průlet Halejovy komety. V roce 1849 František Škroup na Žofíně poprvé diriguje Smetanovu slavnostní předehru D. Dur. V roce 1854 vyjel z Ringhoferovy dílny první český železniční vagón. Odebírá jej taška celý svět, v jejich salónní verzi se vozí většina evropských panovníků. Do začátku druhé světové války vyvezla Ringhoferka 145 tisíc vozů všeho druhu. 20. dubna roku 1908 došlo ke spojení strany radikálně pokrokové a strany radikálně státoprávní ve stranu státoprávně pokrokovou. To nové politické seskupení požadovalo pro země koruny České státní samostatnost. A v roce 1990 přijalo Federální schromáždění ústavní zákon o změně názvu Československé federativní republiky na Česká a Slovenská federativní republika, tedy ČSFR, a ústavní zákon o státních symbolech. V roce 1991 začal v Olomouci ustavující sjezd nové politické strany občanské demokratické strany, tedy ODS. Delegáti zde přijali stanovy a programové prohlášení Cesta k prosperitě. Kam nás ta cesta téhle ptákostrany dovedla, vidíme dnes v plné nahotě. A teď už tu mám jen teploty zaznamenané ku dnešnímu dni. V roce 2018 bylo 20. dubna léto s 26,5 stupněm Celsia, zatímco v roce 1938 byli všichni zachumláni do zimníků, čepic a šál, neb byly 2 stupně a 5 desetin pod nulou. Úvod skončil a my se od této chvíle budeme věnovat mediálnímu prostoru. Dnes začneme americkým portálem People's Voice. Marjorie Taylorová Greenová obvinuje Bidena a jeho rodinu z obchodování s lidmi. Kongresmanka tvrdí, že se Bidenova rodina dopustila neuvěřitelných zločinů. Podle americké kongresmenky Marjorie Taylorové Greenové důkazy ukazují, že nejen Hunter Biden byl spojován s ruskými prostitutkami. Sněmovní výbor pro dohled v současné době vyšetřuje Bidenovu rodinu v souvislosti s možným zapojením jejich členů do obchodních transakcí ohrožujících národní bezpečnost Spojených států. V úterním prohlášení na Twitteru poslankyně Taylorová Greenová uvedla, že výbor pro dohled nad sněmovnou reprezentantů má důkazy o tom, že celá Bajdnová zločinecká rodina byla zapojena do obchodování s lidmi, do kterého byly zapojeny prostitutky z Ruska, Ukrajiny a Spojených států. Řekla: V této souvislosti je třeba zdůraznit, že se jedná o velmi závažný problém. Právě jsme dokončili prověřování finančních záznamů ve státní pokladně. To, co jsem viděla, bylo více než 2000 stran informací, ze kterých nám spadla čelist. Kolem Joea Bidena je v podstatě omotaný podnik, do kterého je zapojeno nejen více členů rodiny, více než jsme si mysleli, ale i další lidé. Prostě naprostý konglomerát lží. Těchto fiktivních společností, přes které procházely peníze ze zahraničí, z Číny, Ukrajiny, ale z mnohem více zemí než jen ty. Je tu spousta informací, které si americký lid zaslouží vědět o rodině Bidenových a zločinech, do kterých byli zapleteni. A výbor pro dohled má před sebou mnohem větší vyšetřování, než jsme si kdy mysleli, že je možné. Právě jsem viděla důkazy o obchodování s lidmi, které se týká prostitutek nejen odsud ze Spojených států, ale i z cizích zemí, jako je Rusko a Ukrajina. Je neuvěřitelné, že prezident a bývalý viceprezident nejen jeho syn Hunter Biden, ale mnoho dalších rodinných příslušníků přesahujících Huntera Bidena a jeho nejbližší rodinu. Budeme se muset opravdu pustit do práce. Toto je vyšetřování, které musí být odhaleno americkému lidu. A nejen, že máme otázky týkající se samotného Huntera Bidena ale rozšíří se to i na rozpracování sítě korupce, sítě falešných společností, která odhalí peníze, jež přicházely z mnoha zahraničních zemí a šly přímo na osobní bankovní účty rodiny Bidenových, kdy finančně profitovali přímo z mocenských křesel Joea Bidena. Těšíme se na vyšetřování, odhalení pro americký lid a uvidíme, kam to povede. Jako další tu mám též americký portál. Tentokrát Moon of Alabama. Čína přináší mír do Jemenu, Sýrie a Palestině. Na Blízkém východě nastává mír a USA jsou odsouvány s přátelnějšími aktéry. 10. března svět překvapila dohoda zprostředkovaná Čínou, která obnovila vztahy mezi Saudskou Arábí a Iránem. Jsou v tom vítězové i poražení. Vítězové jsou Irán, který nyní bude mít ještě větší možnost prolomit zeď sankcí, kterou kolem něj postavili Spojené státy. Saudská Arábie, která nyní pravděpodobně bude moci ukončit svou katastrofální a nákladnou válku v Jemenu. Čína, která tímto krokem přehrála americké ministerstvo zahraničí. Iráku, Sýrii a Jemenu. Neboť se stanou míru milovnějšími, jakmile obě střední mocnosti ovlivňující politiku na jejich půdě ukončí své soupeření. Poraženými jsou například Izrael, protože šance na jeho pokusy dostat USA do války s Iránem se tím zmenšily, jeho naděje na koalici se Saudy se neuskuteční. USA, protože byly převálcovány na své tradiční v uvozovkách domácí půdě na Blízkém výchově. Proti iránští jestřáby jsou vedle. Emiráty za to, že Saudská Arábie přišla při nejmenším o část obchodu s Iránem, který porušuje sankce. Oživení vztahů mezi Saudskou Arábií a Iránem umožní spoustu nových věcí – to, že Irán a Saudská Arábie přijali zprostředkování Číny, je uznáním nového postavení Pekingu ve světové politice. To samo o sobě je pro Bílý dům dostatečným důvodem, proč dohodu nenávidět. Předpovídal jsem, že USA a Izrael udělají vše proto, aby dohodu sabotovali nebo alespoň stížili její provádění. Spojené státy vyslali ředitele CIA Billa Bernse, aby Saudi varoval. Dohoda však zatím platí a Saudové napravují své vztahy se zeměmi, proti nímž dříve vedli války. Včera navštívil Sana, vysoký saudský představitel, a potřásl si rukou s jemenskými představiteli Hutíů. Vojenská intervence Saudské Arábie proti šítským Hutíům začala v roce 2015. Posilována rozsáhlou americkou vojenskou a spravodajskou podporou, zahrnovala podle údajů projektu Yemen Data Project 25 tisíc náletů. Léta bojů vytvořila jednu z nejhorších humanitárních krizí na světě a do konce roku 2021 na následky války i hladu zemřelo více než 377 tisíc Jemenců, to spočítala OSN. Hutiové donutili Saudskou Arábii a její koaliční spojence zaplatit vysokou cenu za jejich neúspěšnou snahu vrátit do hlavního města mezinárodně uznávanou vládu poté, co jí Hutijové svrhli. Od roku 2019 vypálili na saudské území více než tisíc raket a 350 bezpilotních letounů a to stále hlouběji, což přimělo Riad k hledání východiska z vojenské tísně. Zrychlené kroky následují jen několik týdnů po vysoce prestižním zblížení, které minulý měsíc prostředkovala Čína mezi rivaly Saudskou Arábií a Iránem. Oba tyto státy si z jemenské občanské války udělali zástupné bojiště, aby rozšířili svůj regionální vliv. V uplynulém týdnu Saudská a Hutíská strana propustili válečné zajadce, Spojené státy se snažili dohodu sabotovat. Saudové byli v návaznosti na uvolnění napětí podporované Čínou do značné míry ochotni opustit své zmocněnce v zájmu ukončení této vyčerpávající války. Spojené státy reagovaly se znepokojením a do regionu vyslali diplomaty, kteří trvali na tom, aby byl na hutískou vládu nadále vyvíjen nátlak v naději, že se jim podaří podkopat připravenou dohodu. Tim Lenderking, vyslanec Spojených států pro Jemen, spěchali 11. dubna, kdy se objevily zprávy o mírové dohodě do riádu, aby saudským představitelům připomněl, že si USA přejí, aby i nadále podporovali své zástupce ve válce. Místo toho se zdá, že jednání o příměří se stala možnými díky principiální dohodě, že Saudská Arábie opustí svou loutkovou vládu ustoupí od blokády a, jak doufali Hutijové, využije své obrovské ropné bohatství k zaplacení jemenských státních zaměstnanců. K podobnému zblížení dochází i mezi Saudskou Arábií a Syrií. Dne 12. dubna navštívil Saudskou Arábii syrský minister zahraničí Faisal Megdát. Jedná se o první návštěvu syrského ministra zahraničí v Saudské Arábii od roku 2011, Kdy začala válka v Sýrii? Saudská Arábie podporovala syrskou opozici, ale v posledních měsících vztahy rozmrzly. Syrský prezident Bashar Assad s podporou Ruska a Iránu opozici z velké části porazil. V posledních několika měsících dochází k rostoucí angažovanosti ve vztahu k Al-Asádovi, který od začátku syrské války byl v izolaci. Assad loni navštívil Spojené Arabské Emiráty a Oman a minulý měsíc Saudská Arábie uvedla, že zahájila jednání s Damaškem o obnovení konzulárních služeb. Saudská Arábie bude mezi tím v pátek hostit setkání regionálních ministrů zahraničí, na kterém se bude jednat o návratu Sýrie do Ligy arabských států. K opětovnému vstupu do Ligy arabských států ještě nějakou dobu nedojde, protože Katar, který podporoval povstalce z muslimského bratrstva proti Sýrii, se k ní nadále staví nepřátelsky. Saudové budou ve svém plánu přesto pokračovat. Saudský minister zahraničí Faisal bin Sarhan dnes přijel do Damašku na schůzku s prezidentem Bašárem Asádem. Saudská Arábie přerušila styky s Asádovou vládou v roce 2012 a se dlouho otevřeně zasazoval o Asádovo svržení a v dřívějších fázích války podporoval syrské povstalce. Několik dalších arabských zemí rovněž přerušilo styky se Sýrií, protože některé mocnosti vsadili na Asádu v pád. Regionální metropole se však postupně k Asádovi začaly chovat vřeleji, protože s rozhodující podporou Ruska a Iránu získal zpět většinu území, o které přišel ve prospěch svých rivalů. Stejně jako v případě Jemenu se tento krok Spojeným státům nelíbí. Budou pokračovat v úsilí o izolaci Sýrie a její vlády. Není náhodou, že právě dnes, kdy saudský minister zahraničí navštěvuje Damašek, USA odhalují hrozící obvinění vysokých syrských představitelů. Cílem vyšetřování, o němž dosud nebylo informováno, je pohnat k odpovědnosti nejvyšší syrské představitele, kteří jsou považováni za klíčové architekty nemilosedného systému zadržování a mučení, jenž vzkvétal za vlády prezidenta Bašára Asáda. Jamila Asáda, šéfa zpravodajského ředitelství zluštých sil v době zmizení paní Švejkániové a Alího Mamlůka, tehdejšího šéfa syrské spravodajské služby National Security Bureau. Federální obvinění těchto mužů ze spáchání válečných zločinů by bylo prvním případem, kdy Spojené státy trestně obvinili nejvyšší syrské představitele právě z porušování lidských práv, které Assad dlouho popíral, že by je využíval k umlčení disentu. Ačkoliv je nepravděpodobné, že by muži byli zadrženi, odsouzení by bylo signálem, že Spojené státy usilují o to, aby syrská vláda nesla odpovědnost. Spojené státy již uvalily sankce na pana Asáda a jeho nejbližší okolí, včetně pánů Mamlůka a Hasana kvůli zneužívání, jako je násilí vůči civilistům. Případné obvinění by personifikovalo zlo tohoto zločinu a jasně ukázalo, že s Asádem nelze obchodovat, řekl bývalý velvyslanec James F. Jeffrey, zvláštní zástupce Trumpovy administrativy pro angažmá v Sýrii. Tento krok bude bezvýsledný. Další zemí, která si to se Syrií vyřídí, bude Turecko. Saudský šašek, princ Mohammad bin Suntán, se rozhodl rozvíjet Saudskou Arábii více než jen jako zemi produkující ropu a poutní podnik. Předpokladem rozvoje je mír. Dobré vztahy s Iránem a jeho různými přáteli v regionu také udrží Saudskou Arábii mimo potenciální konflikt mezi Iránem a Izraelem. Tam může být nápomocna i Čína, právě nabídla, že usnadní izraelsko-palestinské mírové dohody. V pondělních separátních telefonátech s oběma představiteli vyjádřil čínský minister zahraničí Guingang, že nepokojení Číny nad stupňujícím se napětí mezi Izraelem a palestinci a podporu obnovení mírových rozhovorů uvedlo ministerstvo zahraničí v prohlášení vydaném v pondělí pozdě večer. Čin v rozhovoru s izraelským ministrem zahraničím Elim Kohenem zdůraznil, že Saudská Arábie a Irán jsou dobrým příkladem překonávání rozdílů prostřednictvím dialogu uvádí se v prohlášení k tomuto tématu. Kohenově řekl, že Peking vybízí Izrael a Palestince, aby projevili politickou odvahu a podnikli kroky k obnovení mírových rozhovorů. Čína je ochotna poskytnout k tomu pohodlí. Jedná se o další oblast, kde USA dříve hrály stejně jako v Saudské Arábii výlučnou roli. Čína s podporou Ruska postupně zbavuje USA této role. Může tak činit, protože je vnímána jako neutrální a nemá zájem o jakoukoliv agresi. Je to opak toho, jak jsou USA v regionu vnímány. Díky čínskému způsobu jednání je pravděpodobné, že toto úsilí bude mít lepší a dlouhodobější výsledky. A je tu včerejší vlkovo bloguje. Když jsem před více než týdnem pátral na čínských zdrojích po ohlasech na návštěvu Macrona a Lionové v Pekingu, došlo i na návštěvu na webu South China Morning Post, kterýž to je vydáván v Hongkongu. Ti, se vždycky a jedině správným názorem nyní opovržlivě křiví pisk, cedí to své pché, komoušský zglejšajtovaný zdroj a nejspíš právě teď přestali číst, teda v tomto případě poslouchat. Jejich chyba. Já tam sice nenašel nic zásadního k Macronovi a jeho kouli na noze jménem lájenová, ale za to moc pěkný článek věnující se rozumnému ukončení nesmyslné ukrajinské války. A pochází od mimořádně interesantního autora, až tomu člověk sotva věří, Daniel Kovany. Daniel Kovany stoupil do americké armády v roce 2004 a poté soukromně vyučoval taktiku boje až do konce roku 2016, Kdy pracoval jako americký instruktor pro Tureckou vojenskou akademii, kde vyučoval vojenskou strategii a boj zblízka. Je autorem War Strategy Lessons from Alexander a několika článků o vojenské strategii. Těžko věřit, že by takhle vypadal šikmo-oký žlutý siho politický propagandista. Ale pojďme na předmětný článek. Je zde poznámka podle překladače. Dvoubodový plán promír na Ukrajině, zatímco Kyjev má stále nějaké páky. Ukrajina ve válce utrpěla obrovské ztráty na životech, území a infrastruktuře a může být zklamaná, pokud očekává, že západní země zaplatí účet za rekonstrukci. Realistické řešení by znamenalo, že by se Ukrajina prohlásila za neutrální stát a Rusko by souhlasilo s financováním obnovy z aktiv zmrazených západními zeměmi. Zatímco boje na Ukrajině zuří, realistické urovnání konfliktu je v nedohlednu. Ukrajinci světu dokázali, že se západní podporou jsou děsivým protivníkem poháněným nadějí na vítězství, ale ve vojenských záležitostech, jak se říká, Naděje není metoda. Ukrajincům dochází munice a výrobní kapacity západních zemí se snaží nějak udržet krok. Ano, mohou i nadále posílat to, co vyrobí, ale Rusko má náskok, protože svou vojenskou průmyslovou výrobu začalo rozšiřovat mnohem dříve. V pevních dnech války Ukrajina ustoupila od mírové dohody, protože spolu se svými západními podporovateli doufala v lepší aniž by rozuměla válečné realitě. Během války se tvrdilo, že Ukrajina potřebuje nadále zlepšovat svou vyjednávací pozici. Ve skutečnosti však ztratila podstatnou část území, infrastruktury, vybavení a pracovní síly a bude v tom pokračovat. V tuto chvíli jim hrozí, že nejen prohrají válku, ale spackají i čas po skončení hry. Ukrajina pravděpodobně očekává, že západní země zaplatí účet nejen za válku, ale i za rekonstrukci poté, co sedne prach. Západní pomoc však již nyní neuspokojuje potřeby Ukrajiny a ekonomiky jejich podporovatelů se zhoršují. Čím déle se bude válka protahovat, tím více bude potřeba rekonstrukce, zatímco zdroje na tuto rekonstrukci budou ubývat a západní politici navzdory svým slibům prostě nebudou schopni vypsat ček, v jaký Ukrajina doufá. Firmy a investoři nebudou chtít fungovat v zemi vůdců, kteří v uvozovkách nevidí nápisy na zdi. A nejsou ochotni spolknout svou hrdost, aby uzavřeli včas mír. Jak by vypadalo realistické uspořádání na Ukrajině? Asi takto. Ukrajina se prohlásí za neutrální stát a demilitarizuje se v požadované míře, aby byla považována za skutečně neutrální a neválčící. Rusko odkoupí území, které zabralo Ukrajině a zaplatí to svým majetkem, který zmrazili západní země. Tyto peníze bude spravovat nezávislý orgán obnovy, jmenovaný a kontrolovaný Radou bezpečnosti OSN, aby zajistil, že prostředky budou použity na obnovu Ukrajiny a nebudou odkloněny nebo ztraceny kvůli korupci. Pokud bude Ukrajina skutečně neutrálním státem, byly by obavy Ruska ohledně jeho bezpečnosti vyřešeny. Pokud Rusko koupí území, které zabralo tím, že postoupí svůj nárok na svá zmrazená zahraniční aktiva, bude zajištěno financování obnovy Ukrajiny. Bez toho, aby Rusko postoupilo nárok na peníze, mohlo by na něj vytvářet vákum nákladných právních a mezinárodních nároků po celé generace. Bylo by také v zájmu Ruska, aby se Ukrajina přebudovala na stabilní zemi. Existuje precedens, dokonce v americké historii k tomu. Ve smlouvě, která 2. února 1848 uzavřela Mexicko-americkou válku, se Mexiko vzdalo veškerého nároku na území, které nyní patří Spojeným státům a USA zaplatili mexické vládě 15 milionů dolarů. Původ a důvody tohoto konfliktu měly určité podobnosti se sporem na Ukrajině – Americká armáda se však zmocnila území až po hlavní město Mexika včetně, než mexická vláda pochopila realitu a vyjednala podmínky smlouvy. Ukrajina by si měla uvědomit, že pokud donutí Rusít až do Kijeva, Moskva nemusí být tak velkorysá ve smluvních podmínkách jako USA. Před tisíci lety v masivní válce mezi dvěma supervelmocemi starověkého světa, Spartou a Aténami, Nastala podobná situace. Spartianská delegace doporučila Atéňanům, aby uzavřeli mír a řekla: Skutečnou moudrost prokazují ti, kteří pečlivě využívají svých výhod ve vědomí, že se věci změní. To měli Ukrajinci a její západní podporovatelé udělat, než potopili mírovou dohodu, která mohla být uzavřena začátkem letošního roku. Ateňané neposlouchali a nakonec ztratili velkou moc, kterou kdysi měli ve starověkém světě. Ukrajinští vůdci by měli spolknout svou hrdost a uzavřít mír dřív, než pominou poslední zbytky jejich vlivu a nebudou mít co říct ke konečnému výsledku konfliktu a jeho následkům. Stejně jako Ateňané pochybuji, že budou poslouchat moudré rady Spartanů, ale mohli by nás překvapit. Tak tohle napsal americký voják a učitel vojenské strategie. Nepochybně ti vždycky a jedině správní, co to nějak přetrpěli, ať už služebně nebo z čirého masochismu až sem, vyrazí z hesly o mnichovanství, ustupováním agresorovi a tak podobně. Co mohou nabídnout jako variantu oni? Jo, zapomněl jsem, totální ruskou vojenskou porážku. Porážku někoho, kdo má nejrozsáhlejší jaderný arzenál na světě. A vlastně i proto, aby nemohl být poražen. Takže vy jedině správní, co můžete postavit proti návrhu Daniela Kovarnyho. Kromě blábolení. Ptám se znovu. Asi se chcete spolu s vašimi nejmilejšími uškvařit spolu s Černochovou a Pekarovou Adamovou v jaderném plameni. Já ne. Brusel včera uvalil zvláštní poplatky na bydlení. Nejvíce budou platit Češi. Top 09 jásá, Fiala raději uprchl z republiky. Bylo-li v titulku řečeno včera, pak se jedná o úterý 18. Nepčlánek Michaela Svatoše vyšel na CZ24 News včera, tedy 19. Uvalení nových poplatků na vytápění, chlazení a ježdění zvýší všem občanům EU jejich životní náklady, a to je donutí, aby si koupili elektromobily, elektrická tepelná čerpadla a přestavili svá obydlí. Takto drasticky včera Brusel zdůvodnil své rozhodnutí spoplatnit bydlení, teplo a dopravu všem svým občanům. Současná ekologická modernizace světa se na západě stala výsadou bohatých, která nemá nic společného s obyčejnými lidmi. Naopak základní rys čínské ekologické modernizace je dosažení společné prosperity pro všechny čínské lidi. Tak včera schrnula komunistická strana Číny instruktář, kterou dal před pár dny prezident Sy prezidentu Macronovi. Když mu předváděl pro obyvatele Československa absolutně neuvěřitelný pokrok a prosperitu ve zvláštní oblasti Číny, Gwangdong. Tady je odkaz, a na tomto odkazu si můžete prohlížet dvojité fotografie vedle sebe. První foto zachycuje stejné místo v době sametové revoluce, druhé foto je pořízeno ze stejného úhlu nedávno. Obyvatelům bývalého Československa se z těchto pohledů musí tajit dech. Nic nedokazuje bruselskou stagnaci lépe než pokrok, který Čína za 40 let dosáhla a Česko ani Slovensko ne. Příklad z alba dvojitých fotografií, výroba televizí v 90. letech a robotická linka na výrobu televizí dnes. V Česku výroba televizí chovala. Filip Hranice, anebo se odstěhovala do Egypta jako Penesonic Plzeň. Robotickou linku tady nikdo nepostavil. Ale poplatky vybírat to umí. Včera, 18. dubna, bruselský parlament rozhodl, že od roku 2027 uvalí vysoké poplatky na bydlení a dopravu. Poplatky budou platit všichni obyvatelé domů a všichni, kdo se budou muset někam dopravovat, i MHD třeba do práce. Česká vládní strana topnula devět vůdkyně Pekarové Adamové, s uvalení poplatků, které budou pro Čechy na rozdíl od ostatních Evropanů obzvláště vysoké, jásala. Český premiér Petr Fiala z ODS dal zase včera raději přednost fotografování z domoroci Ozdobenými péřovými členkami místo toho, aby nejnovější vůči Čechům drastické diskriminační nařízení Bruselu kritizoval a oznámil, co proti němu podnikne. Není divu, že Fiala tak najednou prchl z republiky do tropů, protože podle nejnovější statistiky OECD je Česko nejhorší zemí v dostupnosti bydlení a jedinou zemí OECD, kde se počet bytů za posledních deset let nejvíce dramaticky snížil. Podle zatajovaného dokumentu Bruselu se každý osmý Čech obává, to je na straně 20, že se bude muset ze svého bytu vystěhovat, protože už na jeho úhradu nebude mít peníze. Je tedy na čase se na všechny nejnovější jobovky z Bruselu, ze kterých má radost jen parta asociálů 109, podívat blíže. Současná cena povolenky za jednu tunu CO2 je nyní na burze rekordních 100 eur. Při jízdě autem na naftový motor vyrobíte 2,64 kg CO2 z každého spotřebovaného litru nafty. Z toho plyne, že nově byste měli při koupi každého litru nafty do svého auta podle současné ceny povolenky ETS 1 100 eur za tunu CO2. Zaplatit nový poplatek ETS2 ve výši 6,60 halířů za litr nafty. Obdobné poplatky budou uvaleny i na vytápění domů a bytů. Pro určení výše poplatku ETS2 bude rozhodující, čím vytápíte, a u elektřiny z čeho je vyrobena. Brusel hodlá nově na poplatcích ETS vybrat od občanů 700 miliard eur to je 40 tisíc korun z každého Evropana. Aby Brusel obalamutil lid, vymyslel tzv. sociální fond na pomoc nebo žákům, kteří nebudou mít peníze na poplatky a bude jim hrozit vystěhování nebo zmrznutí. Do tohoto sociálního fondu ovšem Brusel přidělil pouze 3750 korun na občana, tedy 9% hodnoty vybraných poplatků. Z vyhlášení poplatků ETS2 a ze zřízení tohoto bruselského fondu měl radost také český fialový výtečník ministr Marian Jurečka z KDU ČSL. Ten se pošetile radoval, že Česko dostane z vybraných poplatků ETS2 celkem 100 miliard korun, což je 9500 korun na jednoho obyvatele České republiky a vysvětloval lidem, že nemusí mít strach ani z drahoty vyvolané poplatky ETS2, protože 50 miliard korun dostanou na sociálních dávkách, tedy 4250 korun na Čecha a že ani nemusí mít strach z vystěhování, protože 50 miliard Kč dostanou na zateplení bytu a tepelná čerpadla, zase 4250 na Čecha. Zateplení jednoho bytu či domu přitom bude stát i několik milionů. Tepelné čerpadlo pro dům o 120 metrech obytné plochy stojí už dnes nejméně 542 500 korun po započtení všech dotací a Jurečka má přitom ve fondu jen 4250 korun na Čecha. Podle bruselských výpočtů Češi na poplacích ETS odevzdejí do Bruselu 40 000 korun na hlavu občana ale zpátky dostanou jen 9500 korun na hlavu občana, jak se pochválil ministr Jurečka. A ještě si mají koupit za miliony nové elektromobily, nová elektročerpadla a nově renovovat a zateplovat svoje byty a domy. Obávám se, že Jurečkovi to asi moc nemyslí, protože podle propočtu expertů, abyste v Česku mohli pokrýt náklady na stravu, bydlení, ošacení, dopravu, zdravotní péči, vzdělání a volný čas a děti a uspořit si minimální částku pro případ neočekávaných událostí, musíte oba dva v rodině vydělávat každý nejméně 40 912 korun měsíčně, nebo 42 776 měsíčně, když jste z Prahy. A tyto peníze prý vydělává pouhých 37% obyvatel Česka. Díky Jurečkovu poplatku ETS2, ze kterého se tak raduje, protože ho v Bruselu za Českoloni protlačil, se opět další lidé propadnou do chudoby pod hranici důstojného platu. Jen za jediný rok vlády do Fiali se už pod tuto úroveň důstojného platu propadlo dalších 800 tisíc lidí. A co teprve těch 50% pracujících, kteří důstojný plat nikdy neměli? Krom poplatků ETS-2 včera také v Bruselu schválili novou daň CBAM a ta se bude vztahovat na všechno dovážené zboží, tedy hlavně na ocel, hnojiva, hlíník, cement, výrobu elektřiny a vodík. Představte si, budete muset přestavovat své domy a byty, abyste o ně díky poplatkům ETS2 nepřišli, ale oni vám uvalí daň CBAM na hlíník, cement a železo, které potřebujete nutně na přestavbu a které potřebují výrobci na výrobu aut i čerpadel či čehokoliv jiného. Potraviny jsou už teď drahé a oni ještě zdraží touto daní na hnojiva. K tomu není už co dodat. Běžte demonstrovat, protože je úplně jedno, kdo fialu svehné horší to už být nemůže. Poplatky ETS jsou neuvěřitelně asociální. Platí je každý občan bez ohledu na to, jak je bohatý či chudý. Poplatky se dělí přibližně takto. 25% Bruselská komise pro sebe. 25% si ponechá každý stát z vybraných peněz. 50% se vloží do speciálního fondu. Všechny peníze se musí použít ale jen na dotace pro stavbu zelených zdrojů elektřiny, zateplování či elektromobilitu. Bohatí jedinci, hlavně miliardáři a milionáři, tak zadarmo dostanou miliardy či miliony na nové elektrárny, čerpadla, rafinerie vodíku, či aby si koupili byty, za které už jejich obyvatelé nebudou moci platit poplatky. Majetek se tak přesune pomocí poplatků od chudých lidí prostřednictvím dotací k bohatým lidem. 70% lidí schudne, 20% si nepomůže, 9% si přilepší a 1% to schrábne miliardový jackpot v podobě nových elektráren, větrníků a panelových domů pro chudáky. Rozdíl mezi čínskou modernizací podle prezidenta Xi a evropským paskvilem Green Deal nakonec celou Evropu rozvrátí sociálními bouřemi a bídou. Evropa přijde o trhy pro svůj průmysl, protože už teď je německý průmysl nekonkurenceschopný a stěhuje se z Evropy. Podle pár dní starého vyjádření autorů současné bruselské politiky Green Deal se mají průmyslníci i se svými továrnami z Evropy doslova a okamžitě vykopat. Čím se Evropané budou živit a co budou jíst, tyto gény je nezajímá. No a půjdeme dál. Na řadě Zvědavec a Ježí Vaško. Nejen Evropu ohrožuje smrtící virus MC2. Nepostihuje u lidí dýchací cesty jako například COVID-19, ale mozek a je proto mnohem nebezpečnější. Dá se tak nazvat po letech obnovený virus McCarthy, který koncem 40. let trápil zejména USA a v posledních letech se jako zmutovaný a smrtelnější šíří po celém západním světě. Jeho živnou půdou je až panický strach. Koncem druhé světové války z vítězství a rostoucího vlivu komunistického sovětského svazu Nyní ze ztráty dominance Západu, zvláště pak USA, a přechodu na spravedlivější multipolární uspořádání světa. V Česku a nejen v něm se po pádu železné opony neustále připomínají zločiny komunismu, spáchané zvláště v 50. letech minulého století. Záměrně se přitom zamlčuje, že k těmto zhůvěřilostem nikoli komunismu, ale tuhému stalinismu začalo docházet až po rozpoutání tzv. Mekartismu koncem 40. let ve Spojených státech, to jest po podobně nevybíravém honu na levicově smýšlející lidi a na lidi sympatizující s Ruskem. Nejnověj západ téměř ze všech hříchů světa obvinuje Rusko a snaží se ho pod nejrůznějšími záminkami trestat jak, a kde to jen jde. Rusko jako globální jaderná mocnost jistě není žádný svatoušek a ani se tak netváří, ale jsou snad takovými svatoušky násilnické spojené státy nebo Velká Británie či Francie se svou dosud využívanou koloniální či Německo s krvavou nacistickou válečnou minulostí. Co na to říká jejich svědomí nebo žádné svědomí nemají? Připomeňme si, že oběťmi místy až zuřivého antikomunismu a antirusismu v USA byly i takové osobnosti jako Leonard Bernstein, Bertolt Brecht, Louis Buñuel, Charlie Chaplin, Albert Einstein, Leon Feuchtwanger, Henrich a Thomas Mannovi, Arthur Miller, Robert Oppenheimer, Orson Welles nebo náš Jiří Voskovec, který tam byl jako jiní určitý čas ve vězení. Pro mnoho vyslíchaných znamenalo již pouhé podezření státu zaměstnání a konec profesní kariéry. Senátor Joseph McCarthy se během počínající studené války v americké politice stal hlavním představitelem amerického antikomunismu a antirusismu. Proslavil se tvrzeními o velkém počtu komunistů, špionů a příveženců Sovětského svazu v americké federální vládě i jinde. Jeho taktika a neschopnost svá tvrzení prokázat nakonec vedla k udělení důdky od amerického senátu a k senátorovu neslavnému totálnímu úpadku a konci. Zatímco většina světa se dnes záměrně intoxinaci viru MC2 stále účinněji brání, v západním světě již pod vlivem korporátních médií a sociálních sítí se až dosud naopak rychle šíří od takzvaných politických elit i na širší vrstvy obyvatel, zejména mladých lidí. I dnes jsme tak v západním světě svědky až zuřivě obhajovaných jedině správných amerických pravidel a stejně zuřivému antirusismu. Z jejich podnětu a v jejich zájmu došlo ke krvavé válce na Ukrajině, kde jsou nuceni umírat nevinní lidé, nejen u nás, pak k dehonestaci a pronásledování lidí, kteří chtějí znát pravdu a mají jiný názor, nebo jejich vyhazování z práce, jako tomu bylo v USA koncem 40. let. Potvrzuje se tak letitá pravda a zkušenost, že největší neštěstí přichází na lidstvo skrze trojí. Nečestné, často bezkrupulózní vzdělance, to jest i politiky, fanatické vyznavače víry a naivní hloupí lid, který jim na jejich egoistické zájmy a nenávisné předsudky skáče. Nejen virem MC2, postižení západní lídři, kteří už zakazují i ruskou literaturu, by si měli urychleně přečíst moudrou knihu Lva Nikolajeviče Tolstého Vojna a mír. V ní její hrdina Pierre Bezuchov mimo jiné říká. Všechny myšlenky, které mají obrovské následky, jsou prosté. Jsou-li spolu s pěti lidé hříšní a tvoří sílu, musí lidé čestní učinit totéž. Vždyť je to tak prosté. A protože dnes je takovou myšlenkou přeměna egoistického monopolárního světa na spravedlivější svět multipolární, jsme svědky vzniku BRICS a dalších spojenectví, a tato přeměna je už bez vyvolání všeho a všechny zničující jaderné války nezvratná. Uvědomují si to virem MC2 postižené západní elity, nebo se už dočista zbláznili a nadešel čas je šupem poslat k doktoru Chocholouškovi. Na začátku jsme měli The People's Voice, tak si jej dáme ještě jednou. VEF a OSN nařizují vládám dekriminalizovat sex s ochotnými dětmi. V uvozovkách ochotnými dětmi. Světové ekonomické fórum ve spolupráci s OSN právě vyzvalo k celosvětové dekriminalizaci znásilňování dětí a pedofilie. Globalistická elita se již léta snaží v zákulisí normalizovat pedofílii a nyní vidíme plody její práce přímo na veřejnosti. Nová zpráva OSN vyzývá k celosvětové dekriminalizaci všech forem užívání drog a sexuálních aktivit. Zpráva, kterou sepsali Mezinárodní výbor právníků, UNAIDS, a úřad Vysokého komisaře pro lidská práva byla vydána na Mezinárodní den žen, a jejím cílem je usměrnit uplatňování mezinárodního práva v oblasti lidských práv v trestním právu. Zpráva nazvaná Zásady 8. března vyzývá k dekriminalizaci trestných činů souvisejících s drogami a sexem, včetně pedofílie a incestu podle právních expertů OSN a Mezinárodního ekonomického fóra představují zákony proti pedofílii útok na lidská práva. Počkejte si, dětí. Přesně tak, podle globalistické elity je věk souhlasu diskriminační pojem, který diskriminuje děti, které chtějí mít sex s dospělými. Zpráva uvádí. S ohledem na prosazování trestního práva musí být jakákoliv stanovená minimální věková hranice souhlasu se sexem uplatňována nediskriminačním způsobem. Vymahatelnost nesmí být vázána na pohlaví účastníků nebo věk souhlasu s uzavřením manželství. Kromě toho sexuální chování, na němž se podílejí osoby, které nedosahují, Vnitrostátně stanoveného minimálního věku souhlasu k pohlavnímu styku musí být fakticky, i když neprávně, dobrovolné. V této souvislosti by mělo vymáhání trestního práva odrážet práva a schopnost osob mladších 18 let rozhodovat o zapojení do konsensuálního sexuálního jednání a jejich právo být vyslechnuty ve věcech, které se jich týkají. V souvislosti s jejich rozvíjejícími se schopnostmi a postupnou samostatností by se osoby mladší 18 let měly podílet na rozhodnutích, která se jich týkají, s náležitým ohledem na jejich věk, vyspělost a nejlepší zájmy a se zvláštním ohledem na záruky nediskriminace. Nezletilí samozřejmě nemohou dát skutečný souhlas k sexu s dospělým, což by tito takzvaní odborníci měli vědět. Je to jen další zlá politika, kterou globalistická elita vnucuje nic netušícím občanům západních zemí. Pokud se divíte, jak by se někdo dospělý mohl přimět k tomu, aby tvrdil, že zákony proti pedofílii porušují práva dětí, pak si musíte uvědomit, že pro globalistickou elitu se špatné rovná dobrému. A my jsme nyní dospěli do fáze jejich mistrovského plánu, kdy nám to vtírají do tváře. Klaus Schwab se v roce 2017 pochlubil, že Mezinárodní ekonomické fórum zcela infiltrovalo kanadskou vládu, a od té doby Justin Trudeau a jeho náměstkyně Christia Freelandová kteří byli oba mladými globálními lídry VEF, vnucují kanadskému lidu jednu politiku VEF za druhou. Nejprve se Kanada stala hlavním městem eutanázie, kde je stát odhodlán provádět eutanazii všech, které potřebuje za nepotřebné včetně dětí. Poté Trudeau Kanadu ještě více zařadil do přízně Mezinárodního ekonomického fóra, když začal zmrazovat bankovní účty demonstrantů za svobodu, kteří se zapojili do protestů kamionáků. Nyní Trudova Kanada připravuje půdu pro odebírání dětí rodičům, kteří nepodporují, aby jejich malé děti podstoupili operaci změny pohlaví a užívali hormony měnící život dříve, než jsou dost staré na to, aby chápali důsledky svého rozhodnutí. A liberální stát Washington je s touto agendou již na cestě. Stát Washington ve čtvrtek schválil zákon SB 5599, který umožňuje státu legálně odebrat děti rodičům, pokud nesouhlasí s operacemi změny pohlaví svých dětí. Pro přijetí tohoto kontroverzního zákona hlasovali všichni demokraté, zatímco všichni republikáni hlasovali proti. Demokraté vedou válku proti právu rodičů rozhodovat o péči o své děti, zejména v otázkách týkajících se LGBT a sexuálních záležitostí, jako je antikoncepce a potraty. Zákon SB 5599 umožňuje útulkům zadržovat mladistvé na útěku od rodičů, aby mohli podstoupit potrat nebo genderové operace. Které zahrnují odstranění divčích prsou nebo dělohy. A pedofil není jediné tabu, které chtějí rozbít. Na programu Mezinárodního ekonomického fora je také incest, který chtějí legalizovat ve všech zemích, které VEF infiltruje, počínaje Německem. Podle VEF porušují zákony proti incestu lidská práva bratrů a sester, kteří chtějí mít vztah a založit rodinu, a vládou podporovaná skupina v Německu nyní papouškuje linii VEF. Všimli jste si, že politici a celebrity, kteří byli skorumpováni globalistickou elitou, se vyjadřují stále zoufalej a agresivněji vůči těm, které vnímají jako nepřátele? Minulý týden prohlásil dlouholetý přítel Bruse Springsteena a kytarista skupiny E Street Band Little, Steven Van Zandt, že konzervativní američané jsou šmejdi, zbabělci a poseroutkové a musí být jednou proždy vyhlazeni. Dvě hodiny poté, co v neděli vystoupil se Springsteenem na pódiu v UBS aréně v Belmont Parku na Long Islandu, Vancant na Twitteru zveřejnil a poté smazal s nepokojivou nenávistnou tirádu, která vyzývala ke genocidě konzervativců v Americe. Není zdaleka jedinou celebritou, která vyzývá ke genocidě v Americe. Hollywoodská hvězda Will Smith uvedl, že Trumpovi příznivci by měli být sledováni, zařazeni na seznam a vyčištěni z americké společnosti. A nezapomeňte na Jane Fondovou, která ještě minulý měsíc v pořadu dvív vyzývala k vyvraždění konzervativců v Americe jako řešení pro life zákonu. Probíhá válka a elita a její loutky v politice a zábavním průmyslu se den ode dne zoufalej snaží protlačit jakýkoliv nesouhlas. Nepodřizujte se je důležitější než kdykoliv předtím stát si za svým a odmítnout odevzdat své přirozené právo globalistické elitě. Autorem předchozího článku je Baxter Dmitry. Čas se nachýlil a je tady poslední dnešní příspěvek. Společností hýbe vadná pšenice z Ukrajiny, Okolní státy zavedly na ní embargo, jen mine. Je to pochopitelné. Vlastní vláda, rozuměj ukrajinská vláda pod vedením Petra Fialenkoviče, přece nezakáže vlastní produkt. Ale podívejme se na tento problém očima Jindřicha Kulhavého. Češi vládu nezajímají. Případ ukrajinské kontaminované pšenice logicky rozhýbává českou společnost. Tentokrát se ozývají i jinak s vládou kolaborující média. Možná redaktorům dochází, že i oni a příslušníci jejich rodin jsou závislí na tom, co se u nás prodává v obchodech a je Čechům určeno ke konzumaci. Přitom nejde jen o závadné obilniny, ale problematické může být i maso a dost možná zelenina pocházející z ukrajinských chovů a výkrmen. Jestliže naši regionální sousedé ukrajinskou komoditu v podobě pšenice odmítli, naše vláda ústy ministra Metnara míní v dovozu kontaminované pšenice pokračovat. Žlutomodré uvažování pěti koalice pak vystoupalo na další level. Tentokrát je už je jasné, že jí zdraví a život občanů České republiky vůbec nezajímá. Ukazuje se to už při mlčení kolem bruselského schvalování možnosti vrhnout na potravinový trh hmyz v různých úpravách. Nyní je tu tedy obilí v podstatě vhodné jen k pálení v kotlích. K nám však, na rozdíl od Polska, Maďarska a Slovenska, bude dováženo za účelem zpracování v potravinářském průmyslu. Takže by se v zápětí objevilo v mouce či pečivu a dalších potravinách, k nímž pšenici potřebujeme. Ani ke krmení hospodářských zvířat však tento produkt z ukrajinských polí není vhodný, protože následně by došlo k znehodnocení masných výrobků. Z čehož zároveň vyplývá, že dovážet maso z Ukrajiny je stejně nebezpečné jako u samotné pšenice. Bruselu je úplně jedno, co do nás naše vláda pustí. Naopak, bude rád, když v rámci EU někdo toto nyní již odpadní obilí odebere. Zároveň se těžko očekávat, že by to bylo Německo, Francie či další v uvozovkách vyspělé eurounijní státy. Fiala tak z nás opět udělal spodinu EU, kterou krmit lze čímkoliv. Už nestačí, že z našich peněz a poskytnutých úvěrů dotujeme Zelenského a utečence před rukováním na vojnu a další vychytralé Ukrajince, aniž bychom se byli schopni postarat o vlastní seniory, samoživitelky a sociálně slabé spoluobčany. Nyní má být celý národ vystaven riziku otravy. Bohužel, to si všichni ti vyvěšovatelé žlutomodrých vlajek neuvědomují, ideologie jim je blížší než vlastní zdraví. Je otázkou, čeho všeho je pěti koalice schopná. Asi jsme svědky postupné likvidace naší krásné země. Zadlužování je astronomické, úcta k vlastním občanům nulová, sebevědomí vlády neotřesitelné a zahraniční respekt k nám je nulový. Dopracovali jsme to k tomu, že za pár let nebudeme na úrovni Německa, ale spíše se potápíme k úrovni Afriky. Ukrajina nás díky fialovi táhne ke dnu. Tupci stojící kolem Novotného v neděli u muzea nejsou schopni pochopit vůbec nic. Jejich krátkozákost vycházející z nenávisti vůči Rusku a Číně podporované médii a liberály. Žijeme v blbé době. Pomalu jsme na konci a protože máme ještě chvilku, tak tu pro vás mám citát z tvorby věnované poněkud záhadnému a populárnímu ruskému spisovateli Viktoru Pelevinovi. Jehož citát tak nějak sedí na dnešní dobu. Otrok na galejích vždycky vesluje hůř než zombí, která si myslí, že jezdí na kánoji. No a protože ty chvilky máme dvě, tak úplně na závěr, zase po nějaké době vám zahraj písničku, tentokrát věnovanou těm skvělým globalistům z Mezinárodního měnového fondu. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí se těší ovšem dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Nasledanou.